Dobrý večer, přátelé. Ještě jednou se vám hlásí Studio Kalich, protože toho, co se děje, je spousta a takto prostě monitor se svou hodinou nemůže celé pojmout. Proto tu máme jakousi nadstavbu, pojmenovanou, co se nevyšlo do včerejšího, respektive dnešního monitoru. A začneme takto. Nepochybně všichni víte, co dnes oznámilo Rusko. Město Mariupol je pod kontrolou ozbrojených sil Ruska, Doněcké lidové republiky a Luhanské lidové republiky, to oznámil ruský ministr obrany Sergej Šojgu. Útok na ocelárny Azovstal, které se ve městě nacházejí a skrývají se v nich zbývající ukrajinští obránci města, ruský prezident Vladimír Putin zrušil. To pro změnu napsala agentura TASS. Tak uvidíme, co na to řekne Kijev. Prezident Putin k tomu řekl: Považuji navrhovaný útok na průmyslovou zónu za zbytečný. Není třeba lézt do těch katakomb a plazit se podzemím těchto průmyslových zařízení. Zablokujte tuto industriální oblast tak, aby nemohla proletět ani moucha. Podle agentury Reuters šéf Kremlu rovněž prohlásil, že Rusko garantuje ušetření životů ukrajinských vojáků, kteří opustí ocelárny a zostal a slíbil, že s nimi bude zacházeno s respektem. Celou tu zprávu ještě rozšiřme o to, co řekl Šojgu. Mám takový pocit, že se tomu dá věřit, protože si tyto věci můžete přečíst, považte, i na pravdomluvných webech, jako jsou třeba Novinky či e IDES, a píší o tom i světové agentury, například Reuters. Šojgu řekl: Dnes je celý Mariupol pod kontrolou ruské armády, lidových milicí, Doněcké lidové republiky a tak dále. V ocelárnách Azovstal bylo zablokováno přes 2000 ozbrojenců. Podle Šojga v době obklíčení Mariupolu činil počet zahraničních vojáků bojujících na straně Ukrajiny asi 8100. Během osvobozování města jich bylo zlikvidováno více než 4 4000, z toho 1478 se vzdalo, zbývající skupina více než 2000 lidí byla zablokována v průmyslové zóně Azovstal, uvedl minister. Šojgu řekl, pokud jde o ty, kteří neuprchli z továrny Azovstal, jsou tam zablokováni důkladně a po celém obvodu. Na dokončení této práce potřebujeme asi tři až čtyři dny. Podle ministra obrany bylo přes odpor ozbrojenců v Mariupolu evakuováno více než 142 tisíc obyvatel města a všichni rukojmí v přístavu byli propuštěni. Všichni rukojmí, kteří byli v námořním přístavu, byli propuštěni, včetně posádek námořních plavidel. Ti, kteří je zajali, zničili všechny komunikační systémy, aby se nemohli s nikým spojit, a přístav byl zaminován. Bude velice zajímavé se dozvědět, co se našlo v těch katakombách pod městem, respektive továrnou, až to vzdá ten zbytek, který je na místě zablokován. A teď pojďme dál. Poněkud nevěřícně zírám, ale nakonec v této době proč nevěřícně? Zírám na to, co dokáže vyplodit vláda této země. Iniciativa Braníme Ukrajinu, braníme Česko. Tohle, prosím, je prezentováno na stránkách Úřadu vlády. Tuto iniciativu rozjel Úřad vlády demokracie jako řemen je neuvěřitelné, kam až česká společnost prostřednictvím svých volených zástupců, tedy vlády, dospěla. Ovšem je s otazníkem, zda skutečně zvolených, když je schopná dát prostor k jakému duševnímu mrzákovi, aby se realizoval tím, že půjde udávat. Doslova k udavačství, k tomu práskání vyzývají konečně a naplno odhodili masky demokratů a v celé své nahotě ukazují, co jsou zač. Tak poslyšte, tady je to, co vysí na stránkách úřadu vlády. Nahlásit dezinformace není práskačství. Možná ti není příjemné někoho nahlašovat, uvědom si ale, že lži ve veřejném prostoru jsou nebezpečné. Na dezinformace upozorní standardním způsobem na dané sociální síti, trestné činy neváhej nahlásit policii České republiky. Je mě tak maně napadá, nečetl jsem někde, že k něčemu podobnému vyzývalo gestapo a podobné složky v dobách všech možných druhů socialismu, tedy v dobách nechválně známých. K tomu, aby hlídali svou pravdu, už mají dnešní moci páni spoustu přisluhovačů z řad vymitých mozků, ovšem teď, teď budou muset vytvořit nějaký nový úřad v nějaké obzvláště gigantické budově, protože udavačů je v této zemi hafo. Můžeme začít mnoha našimi europoslanci, mezi nimiž vynikají piráti, přes uvědomělé občany a eurosvazáky, až po nějakého zavšiveného dětka či bábu, kteří sousedovi závidí kozu. Takže ještě jednou. Iniciativa Braníme Ukrajinu, Braníme Česko je prezentovaná na stránkách úřadu vlády. Tuto iniciativu rozjel úřad vlády. A kdo tomu velí? No samozřejmě vrchní denunciant Fiala a jeho poskoci. Přesněji vrchní poskok a jeho poskoci co jsou poskoky svých vůdců. A očekávají, že je za to jisto jistě někdo potrbe za ušima. Z toho plyne, že ODS, ale vlastně celá pětikolka, které vydatně pomáhá kus šestého kola v podobě jistého ano, co bude líp. Takže vlastně pěti a půl kolka jsou prostě a jednoduše banda darebáků, která náš stát prach prostě prodává. A ohlídá jim to Rudá Smrt, komunistický vojenský prokurátor. Teď už jen začít udělovat medaile Pavlíka Morozova. A nyní už se podívejme na hlavní příspěvek té naší dnešní nadstavby. Ovšem, na závěr si dáme něco, co se vztahuje k jejímu začátku. Jan Campbell. Selský rozum a válka Část první Pravda sice není věčná a neměná forma, jak si myslel Platón, ale to neznamená, že ji může zničit nebo ničit několik politiků, technologických magnátů nebo jazykových filozofů klaunů, z nichž někteří se snaží podkopat nebo vymyslet realitu. Otázka pravdy je dnes naléhavější než kdykoliv předtím. Střížovo ticho působí i tam a na ty, kde a u kterých bych to neočekával. Proto zbytek nezastrašených občanů se selským rozumem by se mělo pokusit pravdu založenou na faktech zachránit a šířit. Možná ne jako aletéja a radost navždy, ale proto, že ji potřebujeme. Čas brzo ukáže, jak chybně mnozí poradci analyzovali situaci doma i ve světě, jak si nejčastěji z hypotéz vytvářeli fakta a ve výsledku dovedli veřejnost na křižovatku, někteří se ptají jako tři mniši v čínském přísloví, co, jak a kam. A přestávají rozumět tomu, co vidí a co se děje tak vzniklý strach, popírání skutečností a dezorientace v hodnotách probuzuje paniku v davu. Problém není ani v tom, kdo má pravdu, ale v tom, jaké vůdce má dav a jak ti to rozhodují. Úvod Dvoudílný příspěvek vzniká v den kosmonautiky, to je v den letu prvního člověka do vesmíru Jurie Gagarina 12. dubna 1961. Slaví se od roku 1962 ve Spojených státech, od roku 2001 jako Noc Gagarina a od roku 2011 jako Mezinárodní den na oslavu začátku vesmírné éry pro lidstvo. Den si připomínají rozumné státy na planetě a organizace včetně NASA, a to nehledě na vyhlášenou válku ve vesmíru. Chci věřit, že Vladimír Remek, narozený v roce 1948, jediný československý kosmonaut ve vesmíru, hrdina Československé socialistické republiky a hrdina Sovětského svazu, a bojovníci o vesmír vědí o výroku Gagarina: Jestli jste se nesetkal s Bohem a neviděl ho na Zemi, tak ho neuvidíte ani ve vesmíru. Dnes víme, že německý prezident Steinmeier není vítán na Ukrajině, že jedna z největších společností obchodující s ropou, švýcarsko-holandská Vitol Group nebude od konce tohoto roku obchodovat s ruskou ropou a produkty, jestli se nic nezmění. Dnes se dovídáme, že během jednoho dne se vzdalo v Mariupolu 1350 ukrajinských vojáků z nich bylo 162 důstojníků a 50 žen. Podle OSN uprchlo celkem 4 miliony 796 245 lidí, z toho do Polska 2 miliony 720 622, do Ruské federace 484 725 a do Maďarska 447 053. Podle slov prezidenta Zelenského zůstává na Donbase bojovat 44 000 obklíčených vojáků, kterým ve skutečnosti nevelí a není schopen říci: Vyberte si mezi vzdáním se a smrtí. Řekl, že život ztratil 2500 až 3000 vojáků, cirka 10 000 jich bylo zraněno, ale neřekl ani slovo o tom, Kolik obyčejných občanů umřelo nebo bylo zabito, a kolik zahraničních legionářů po jeho boku bojuje pouze za velké peníze, ne však za Ukrajinu. Za to ale v Praze někdo v Senátu ví, že bojují za ní. Jediné, co vím já, senior bez ambicí a bohatství v sociálním a komunikačním detoxu, je, že všechny uvedené zprávy mají jednoho společného jmenovatele. Porážka snahy o mír. Byla prohrána bitva na jednom z bojišť v minulosti nevýdané války s neučitou délkou trvání, protože západní konzumní a zábavní společnost odmítla příležitost naučit se v průběhu 75 let vést dialog s mocí a vybírat si kvalitní vůdce. Historie demokratického výběru vůdců volební cykly totiž dokazují recyklaci vůdců. A praktickou nemožnost systémových změn mírovými prostředky. Zvolení vůdci bez osobní odpovědnosti vedou nepřipravený dav ke změnám biblického významu, ve kterých dění ve světě potvrzuje pravdivost tří tvrzení. Za prvé, válka má jenom jeden cíl, a tím je vítězství. Za druhé, nejvyšší formou válčení je důkaz použití násilí tak, že nepřítel si vůbec neuvědomuje, že s ním válčíte. A za třetí, nejlepší trik, který ďábel dokázal, spočívá v přesvědčení lidí, že neexistuje. Příklady probíhajících bojů Ať je tomu tak nebo jinak, epocha prezidenta Putina vstoupí do historie víceúrovňového střetu nemajícího v novodobé historii lidstva obdoby. V něm na úrovni systému a subsystému, o nadsystému se nebudu zmiňovat, se odehrává boj mezi digitálním, farmaceutickým a tradičním vojenským kapitálem. Na druhém bojišti mezi kognitivním kapitalismem a rodícími se bloky společnosti, majícím potenciál být technologicky suverénní. Na třetím bojišti jsme svědky boje finančního systému s kolaterálem ve formě finančních aktiv a dluhu, s rodícím se novým systémem, ve kterém kolaterál přebírají komodity ve spojení se zlatem, přírodní suroviny a přírodně podobné technologie. Na čtvrtém bojišti se bojuje o civilizační hodnoty výzkum a testování následků spojených s deformovanými kognitivními funkcemi člověka pomocí různých IT platform a boj různorodosti pravd selží, lží, mýty a fantaziemi. Nebudu pokračovat, protože bojišť je až k neuvěření hodně. Epochální změnu s biblickým významem spoluvytvářejí prezident Putin, Západní politicky korektní média ho řadí do kategorie ďábla, který se snaží přesvědčit lidi, že neexistuje. Pro vyrovnanost argumentů a přípravu nové generace politiků a diplomatů dovoluji si v další části příspěvku nabídnout kratší vysvětlení k pochopení jeho osobnosti ve spojení s historií Ruska. Rusko před šesti lety. Dějiny Ruska, stejně jako dějiny mnohých jiných velkých impérií a říší, jsou sérií dramatických, vzrušujících, znešených, ale i strašlivých událostí. Stačí připomenout si 20. století. A zlaté 19. století ruské literatury. Málo kdo však ví, že z hlediska významu událostí ve 21. století může srovnávat s událostmi 15. století. Nabízí se otázka. Co se v Rusku dělo před 600 lety? Proč Ivan III. se stal největším ruským carem a dnes v 21. století prezident Putin v modifikované formě téměř přesně opakuje všechna jeho rozhodnutí? Proč si vybral Čínu jako spojence, který bude brzo testován transformací Tajvanu do problému Ruská federace s Ukrajinou? Proč nelze vyloučit, že z AUKUS se stane JAUKUS, to je nová forma NATO v Pacifiku s účastí Japonska? To v posledních letech nafukuje ústavu k prasknutí a tím riskuje mimo jiné zničení své státnosti. Rusko, Čína a Korea vědí mnoho o historii a konání Japonců, protože azijská paměť není deformovaná. Otázek je tolik jako bojišť a všechny odpovědi vyžadují zohlednění historie Ruska. Následující příběh by měl občany a mladé politiky na západě začít probouzet ze zbožných přání, snů a marnosti snah žít po staru a pokračovat v cestě ke ztrátě lidskosti, rozumu a empatie. Ivan III. Vasiljevič Léta 1440 až 1505 tento ruský panovník z dynastie Rurikovců od roku 1462 veliký kníže Moskevský, významný politik a státník, sjednotitel jednotlivých ruských knížectví, měl v době svého nástupu v roce 1462 malý stát. Od západu na východ, od Rževa po Nižný Novgorod, od severu na jih, od Velkého Ustjugu a Bělozereva po Kolomňu a Kalugu. Spravidla se označuje jako Moskevská oblast. Ale na západ a na východ od tohoto malého státu se rozprostíraly dva obři. Na západě litevské velkoknížectví, na východě velká horda. Oba byly proti malému státu podobně jako je tomu dnes USA a Evropská unie proti Ruské federaci. Na jihu se rozprostíral třetí obr, Krymský Chanát. Ten zahrnoval dnešní Doněck a Luhansk, Oděsu, Cherson, Záporoží a Dnětropetrovsk. Krymský Chanát přitom nikdy ani před Ivanem III. ani po něm nebyl spojencem Ruska. Ale Ivan III. našel společnou řeč s Megli Girievem, díky tomu vzniklo spojenectví, které zničilo hordu i Litvu. Jinými slovy, velká horda se zhroutila. Nejsem historik, ale obecně lze říci, že díky této unii a svým úspěšným vojenským a politickým akcím dosáhl Ivan III. čtyř velkých úspěchů. Nemohu je v příspěvku popisovat podrobně, proto nabízím odkaz na Wikipedii a na dva odborné příspěvky. Za prvé Piková dana Der Kampf und Hegemonie in Mitteleuropa und die Moskovia Ivans Drei Prague Papers of the History of International Relations Rok 2000, ročník 4, strana 33 až 50. Dostupné online. A za druhé, Boček Pavel, Gosudar vší Rusy a litevská velkokněžna, Ivan III. Vasiljevič a Helena Ivanovna. Osobně definují čtyři hlavní úspěchy následovně. Za prvé, Připojení třetiny litovského knížeství k Rusku se slavnými ruskými městy z dob kievské Rusy. Za druhé, Rus přestala platit mongolským Tatarům jednou proždy. Právě toto období v historii představuje konec mongolsko-tatarského jha, které trvalo více než 250 let. Úspěch byl draze vykoupen mimo jiné i chladnokrevností, jasným myšlením a odvahou. Když se na konci října řeka Uhra pokryla ledem, Achmat vydal rozkaz k ústupu. Mongolové a Tataři prostě neměli prostředky na to, aby v zimě bojovali s Rusy. Achmat vyplenil území svého spojence, protože Kazimír neotevřel druhou frontu, podobně jako dnes USA vydírají Evropu, Gruzii a připravují další, například Kazachstán a byl při dělení bohatství zabit vlastními spojenci. Po jeho smrti vypukla ve stepy válka, která přinesla Ivanu III. další vítězství. Za třetí, není to Rusko, kdo platí hold kazaňskému chanátu, ale k velkokníže, kdo vydává nálepky k vládnutí, po sérii nepříliš úspěšných tažení proti kazaňskému chanátu se v roce 1484 stal chánem 16-letý promoskevský cerevič Mohamed Emin, kterého podporovala mimo jiné také Moskva. Není proto náhodou, že Ivan III. se prohlašuje také za knížete Bulharska. Připomínám, že před příchodem Mongolů a Tatarů tuto zemi obývali Bulhaři a že úspěch Ivana III. hodnotím jako megaúspěch. Je to přibližně stejné, jako kdyby fialová rusofobní vláda České republiky jmenovala doktora Skálu premiérem. Po grandiózním třetím úspěchu přišel čtvrtý Novgorod. Novgorod není jenom městem a regionem, který tvoří téměř všechny severní země až po Uhry. Novgorod je nejbohatším regionem s nejúspěšnějšími obchodníky a tehdejší formou demokracie s vojsky v počtu 40 tisíc mužů, která poráží Švédy a všechny katolické řády. Oči Novgorodu se vždy dívali na západ a i dnes tomu není jinak a riskují, že odhalí západní hranici. I proto Novgorod se pod vedením novgorodské vládkyně v letech 1471 až 1478, Marfy Borecké, snad žijící až do roku 1503, dostal pod vládu litevského knížectví se zárukou, že budou zachovány všechny jeho staleté základy. A tato novinka se dostala k uchu Ivana III. Ten při svém prvním tažení na Novgorod si vzal na pomoc nic netušící Tverské a Pskovské síly. Při druhém tažení se mírnil. Proč? Protože Novgorod viděl sílu Moskvy, odevzdal se pro litevské straně. Novgoročtí samozřejmě chtěli zachovat své tradice. Pravděpodobně si nedokázali představit, že by je někdo někdy napadl a řekl jako Ivan III. Ne ty půjdeš pod ruku Moskvy. A jako symbol si vzal sebou zvon. Kdyby Ivan III. neučinil tento drastický krok, možná by Novgorod historicky skončil v litevském knížectví, ale nezmizel by spole světových dějin. Nebyli by to Petr Veliký se svým oknem do Evropy, Baltem, Narvou a Petrohradem, ale byl to právě Ivan III., kdo rozšířil jihozápadní hranici Ruska až k hranicím s Poltavou. Za Ivana III. se ve východní Evropě sformoval mohutný stát, o nějž začali jevit zájem mnozí evropští panovníci. Diplomatické styky byly navázány s římskými císaři Friedrichem III. a Maximiliánem I., uherským králem Matyášem Korvínem, nebo moldavským vojvodou Štěpánem III. Na tomto místě historie se mi nabízí historická paralela, problém Ukrajina a nápověda pro konání prezidenta Putina. Proč? Putin. Paradoxně Ivan III. se natažení vydával nerad, posílal na ně především velitele a seděl doma a na oko spal. Proto Ivan III. vládl déle než všichni ruští carové, 3 a 40 let. Prezident Vladimir Putin pravděpodobně nespí tolik jako Ivan III., ale to, co dělá pro Ruskou federaci, se navždy zapíše do dějin federace a dějin ruského národa. Přitom je zcela jedno, zda a jak my na západě zohledňujeme historii v našich rozhodnutích, jak hodnotíme prezidenta a jeho konání. Proč? Putin koná v době epochálních změn s biblickým významem, na jejíž pochopení a uvědomění si následků slouhové a rádoby mocní jednoduše nemají a proto lezou tam, kam nemají. Předpokládám, že v době ledové vypařující se demokracie nebude tvrzení, že Putin svými analytickými schopnostmi, inteligencí a vyrovnaností přečí nejen všechny své kritiky a komentátory, ale i významné světové západní politiky hodnoceno jako trestní čin. Putinovi nelze vyčítat impulzivitu, iracionalitu a nerozvážnost ani sklon k nepromyšlenému dobrodružství. Proč? Protože s těmito vlastnostmi by se ve své době nemohl vzdělávat a připravovat na vykonávání původní profese. Nemůže být proto jeho vina, že se v něm nevyznáme, Nemůžeme odhadovat jeho akce na způsob myšlení, a proto hovoříme a píšeme pokrytecky o zklamání a idealizaci. Na tomto místě opět vstupují na scénu loutkovodiči. Ti mimo jiné neporučili svým slouhům doučit se v moderním vůlm, jak jednat s takovými osobnostmi. Rakouský kancléř, voják Karl Nehammer, po návštěvě v Moskvě řekl, že není optimistický po dnešním rozhovoru s ruským prezidentem Vladimirem Putinem. Při briefingu mimo jiné zdůraznil, že Putina je nutné neustále konfrontovat s fakty z Ukrajiny a po skončení setkání s šéfem Kremlu podle rakouské tiskové agentury APA označil jednání za velmi přímé, otevřené a tvrdé. Tím kancléř potvrdil svoji nepřipravenost, slabost a naivitu. Úmysl kancléře projednat setkání s evropskými partnery a dohodnout se na dalším postupu indiguje absolutní bezradnost a dárek Putinovi. Proč? Dovedu si představit, s jakým zájmem a výrazem obličeje Putin pohlédl na trucujícího rádoby zprostředkovatele míru, jak si na půl ucha vyslechl rakousko-evropskou pohádku o míru a pak zdvořile poslal kancléře tam, kam patří, aby se konečně mohl jít zasmát, zajít do posilovny a uložit si výhrušky EU do krabice přijatých a vyřízených věcí. Na druhé straně se mi jeví, že základní principy, kterými se Putin v životě a práci řídí a které nikomu neskrývá a nikdy se jich nespronevěřil v posledním čtvrtstoletí, představují skutečně nepřekonatelnou překážku pro západní politiky. Co mám na mysli? Za prvé, Putinovo zásady života a práce jsou jednoduché. Stojí si za svým slovem a nemá rád, když se ho lidé snaží oklamat. Stačí si vzpomenout na projev v Mnichově na bezpečnostní konferenci 2007. Za druhé, nikam nespěchá, jedná jen na jistotu a nic nedělá pod plakem. Stačí si připomenout, jak odstranil oligarchy od politiky a vojenských rozhodnutí. Za třetí, je vždy vyrovnaný, klidný a korektní a nesnáší hrubost. Stačí si vzpomenout, že minimálně 8 let pozoroval pod tlakem hospodářského stavu polokoloniální Ruské federace a páté kolony vyzbrojování zbídačelé Ukrajiny zbraněmi USA a NATO, vojenský výcvik instruktory NATO a stavbu biologických laboratoří na Ukrajině a ve státech bývalého Sovětského svazu. Za čtvrté, nemá rád zrádce, a nenechá se zaskočit. Za páté, nesvrhl žádnou vládu ani politika v cizí zemi. Stačí si připomenout fakta. Referendum, které v roce 2014 uspořádali dvě samozvané republiky Doněck a Lugansk, nebylo referendum o nezávislosti, jak tvrdili západní politici a novináři, ale referendum o sebeurčení autonomii. Byl zneužit výraz proruský s cílem zasít do hlavy nevědoucích Rusko jako stranu konfliktu a zcela opomenout výraz ruskojazyčný. V referendu, které se konalo proti doporučení prezidenta Putina šlo totiž o autonomní status samozvaných republik, který by jim zaručil používání ruštiny jako úředního jazyka. Poznámka. Připomínám, že ve Venezuele a Sýrii, v Bělorusku a Kazachstánu Putin zabránil svržení prezidentů, v Gruzii nesvrhl Sakašviliho, ačkoliv k tomu měl všechny důvody a možnosti, a na Ukrajině nesvrhl Zelenského ne proto, že by nemohl, ale proto, že Putin ve skutečnosti dělá přesně to, co říká a myslí přesně to, co dělá. Původní cíle ruské vojenské operace totiž byla denacifikace a demilitarizace kijevského režimu. Poté, co USA, NATO a Evropská unie nepochopili, že prezident Putin to myslí vážně, podcenili strategii a taktiku vojenské intervence a prezident Zelenský a Západ sám sebe zkompromitoval tím, že se ruským vojákům dostali do rukou důkazy o cílevědomé vojenské přípravě specialisty z USA a NATO, o aktivním působení zahraničních žoldnéřů a programy biotech laboratoří, rozhodl se Putin přidat třetí cíl – ukončení hegemonie spojených států ve světě. Tento cíl byl doplněn nedávnou diplomatickou notou, předanou všem státům, které organizují a realizují dodávky vojenské techniky na Ukrajinu. Nota, jejíž text v ruštině ani v angličtině neznám, podle interpretace Washington Post a ministra zahraničí Spojených států Blinkena. Obsahuje srozumitelné varování a nespecifikované, ale představitelné následky v případě pokračování dodávek, sabotáží a útoků na území Ruské federace. V Černínském paláci notu čtou a rozumějí jinak. Pro Spojené státy a NATO je vojensko-hospodářsky výhodné pokračovat v dosavadní politice do doby, než se polovyprázněné vojenské sklady stanou pro dárce a spojence existenčním rizikem. Naplnit sklady novými zbraněmi a výrobky totiž vyžaduje naladit jejich průmyslovou výrobu. A to není v době transformace kolaterálu a finančního systému hospodářské a společenské krize lehký úkol. Pro Ruskou federaci je pokračování angažmá USA, NATO a EU také výhodné. Proč? Ruská federace bude schopna využít předem uvedené výhody USA, NATO a Evropské unie z pokračování angažmá na Ukrajině ve svůj prospěch, protože ztráta mezinárodní důvěryhodnosti Spojených států NATO a EU především po hlášce Borela o nutnosti řešit problém Ukrajiny válkou představuje oslabení sami sebou. Ruská federace musí jen vydržet, Nesmí ustoupit a udržet se jako vojenská velmoc. Arogance západu ho vyčerpá za několik měsíců natolik, že díky moderním technologiím, které umožňují zasáhnout cíl ze svého území a bezpečné vzdálenosti zbraněmi způsobujícími velké materiální škody a trauma zhýčkané a ignorantní konzumní a zábavní společnosti, bude možné přinutit kolektivní západ k odpovědi na otázku být či nebýt. Na toto téma se bude mnoho psát, podobně jako se bude spekulovat. I o tom, jak je možné, že více než polovina světa je na straně Ruské federace nebo je s ní solidární, přičemž mnozí ani neví, kde a co je Ukrajina a jakým jazykem se tam mluví. Proto závěrečné části Selský rozum a válka. V druhé části bude řeč o Ukrajině, následcích konfliktu a spojitostech na v Čínské lidové republice, Spojených státech amerických, Vatikánu a jinde ve světě. Selský rozum a válka, část druhá. Velikonoční pondělí čtení příspěvku před odesláním mě přinutil nabídnout v jeho úvodu zamyšlení nad symbolem Velikonoc a jedním z apoštolů, který patří do připomínky o vzkříšení. Mnozí z nás si možná neuvědomují, že velikonoční období teprve začíná a trvá 50 dní od Velikonoc, pak přijdou letnice, starověká výpůjčka řeckého Pentekoste Mnozí z nás si také neuvědomují, že kálík není křesťanský symbol, tím je velikonoční beránek. To je také důvod, proč chléb nebo koláče v mém mládí byly na velikonoce vždy pečeny ve formě malých jehňat. Mým oblíbeným symbolem velikonoc ale není kálík ani jehňátko. Mým symbolem velikonoc je muž, který je nazýván nevěřícím Tomášem. Tento jeden z dvanácti apoštolů je nazýván nevěřícím, protože nemůže a nechce věřit ve vzkříšení ukřižovaného Ježíše. Proč nevěří? Protože to, co mu říkají ostatní apoštolové, jde příliš rychle a budí dojem povrchnosti. Tomáš bude věřit, až bude moci vložit prst do smrtelné rány údajně vzkříšeného. Ten údajně nevěřící Tomáš je zosobněním pochybností, to jest moudrého korektivu víry, ideologie a převládajících mainstreamových názorů. Není pochyb o tom, že víra, ideologie a horlivost přesvědčení se většinou stávají fundamentalismem. Není pochyb o tom, že démonizovat všechny Rusy živé i mrtvé není správné, Protože se jedná o čistý rasismus. Není pochyb o tom, že opětovné vyzbrojení Ukrajiny a EU není a nemůže být královskou cestou k míru. Ukrajina zítra. V důsledku vojenské intervence dnes již se třemi cíly a varovnou diplomatickou notou všem dodavatelům vojenské techniky a spojencům Ukrajiny v transformaci do státu bez technologické suverenity, s demografickým deficitem a bez přístupu k moři, abych jmenoval alespoň tři charakteristiky, nejistota, zda nebude více cílů nebo zda Ukrajina jako stát se zcela rozpadne, uvádí Světová banka, že HDP Ukrajiny se sníží téměř o polovinu. Celkový vývoz surovin a zdrojů Ukrajiny se snížil již na polovinu, zatímco v některých odvětvích, například v prodeji obilí, poklesl o 90% a potenciál strojírenského průmyslu klesl k 10. dubnu pod 50%. Neochota Západu přinutit Zelenského domluvit se s Ruskou federací o ukončení bojů a stupňující se provokace a jednání podmiňované předchozím propuštěním bojovníků Azov a podobných indikují, že Západ bude mít na Ukrajině zájem i bez ekonomiky a občanů v pracovním věku. Bude spustošenou Ukrajinu podporovat, dokud ji neprohraje ve skutečné válce, kterou navrhl jako řešení Joseph Borel. To může trvat dlouho, protože Ruská federace zatím nevyužila všechny možnosti trestat Západ zákazem exportu komodit. Putin trpí loupež části státních rezerv Centrální banky zatím bez vojenské reakce a nepadlo poslední slovo Spojených států a Ruska bez účasti EU v záležitosti Ukrajiny. Zajímavé v kontextu vojenské operace Ruska a případné skutečné války na Ukrajině budou záruky, které Ukrajina dala v minulosti za vojenskou pomoc, výcvik a dodávky zbraní především Spojeným státům. Předpokládám, že Evropská unie jako slouha USA a hospodářské oddělení NATO nedostala žádné záruky. Z uvedeného vyplývá povrchní paradoxní důvod, proč Západ tak intenzivně vojensky podporuje Ukrajinu a neváhá do obrovských ekonomických a finančních strát. Na to nemůže otevřeně bojovat za Kiev, snaží se proto, aby Kiev bojoval proti Moskvě a tím poškozoval Rusko do té doby, než dojde ke změně v Kremlu a ve vládě, nebo než bude pro spojené státy a na to s menším rizikem možné Rusko vojensky napadnout a rozdělit Skutečnost, že již před Majdanem se ukrajinská ekonomika nacházela v zoufalé situaci a Západ se přesto rozhodl Ukrajině pomoci dodávkami zbraní a penězi, a skutečnost, že Ukrajina by nikdy nebyla schopna udržet armádu a logistiku, jakou vidíme dnes, kdyby byla skutečně nezávislá, indikuje pravdivost téze, že Západ Ukrajinu jako mírový a rozvíjející stát nepotřebuje. A je naivní očekávat příjezd amerických parníků z filozofy a dobrodárci v oděse. Jak to bude dále? Věrohodná a na faktech postavená předpověď vyžaduje řádově větší informovanost, než mám. Proto je úkol a cíl příspěvku skromný ukázat vzájemnou provázanost hlavních vnějších a vnitřních faktorů a ukázat na variabilitu možných řešení aby veřejnost později nebyla překvapena a traumatizována. Musíme si totiž dnes být vědomi více než kdykoliv od konce druhé světové války nutnost rozpoznat širokou škálu rizik a hrozeb pro národní bezpečnost. Ta se totiž stala absolutní prioritou velmocí před politikou, diplomací, konzumem a zábavou. V případě USA je bezpečnost prioritou v komplexním a nikde oficiálně zveřejněném národním zájmu. V Evropské unii je ve slovech a prohlášeních ve státech té v roli souhu USA, v podlézání čtení myslí a ve zbožných přáních. V případě Ukrajiny nesmíme zapomínat, že skutečnou prioritou Ruska je dosáhnout tří cílů uvedených v příspěvku. Proč? protože nejen v Ruské federaci se prohrané odpouští a zrada se trestá a bude tvrději testa v době ukotvení rodících se tří technologicky suverénních bloků. Do kategorie a kontextu zrady patří chování páté kolony včetně tzv. kulturní inteligence mající strach z mrtvých velikánů kultury. Konání hlavy státu a ozbrojených sil v případě neschopnosti nebo sabotáže při identifikaci a vyhodnocení rizik, nebezpečí vojenské síly a intelektuální schopnosti protivníka. Dělat podmínkou jednání s Ruskou federací osvobození bojovníků v bezvýchodné situaci. Ruskem identifikovaných a působících jako nacisté představuje v mém hodnocení zradu na vlastních občanech. Nelidskost a důkaz, že Zelenský není skutečným velitelem vojsk a nedává smysl s ním jednat, o čem jsem před týdny také psal. Slabá Evropa s Macronem v případě jeho znovu zvolení a Olafem Scholzem jako ubohými stíny Merklové a Širaka nevytvoří Anglosasy plánovanou čtvrtou říši v krátkodobém horizontu. Proč? Ruská federace po ukončení vojenské operace nebude moci si oddechnout a plně věnovat se vývoji na východě Ruska. Předpokládám, že Mariupolské katakomby, archívy a program Selanek před 22. únorem se představí světu až po druhém kole voleb ve Francii. Proč? Protože lvý podíl na nich mají příslušníci členských států NATO, a při prezentaci obsahu dění v podzemí před druhým kolem voleb Macronovo vítězství by bylo na váhách a hrozilo by mu obvinění. Nerozhodnost Evropy nepozbudí elity k tomu, aby zahájili dodávky těžkých zbraní na Ukrajinu, ani v rámci šestého balíčku sankcí EU, především poté, co budeme cítit dopady sankcí Západu a Rusko na samotný Západ a slyšet oblížící se větší razantnosti Kremlu. Ta může obsahovat i založení komoditní burzy v Moskvě v Rublech. To by umlčelo globalistu a předsedu vlády Itálie Mario Draghi. Pravděpodobnost, že anglosasové nepropustí příležitost k úpravám evropské personální politiky s cílem urychlení fašizace starého světa, Potvrdí transformaci EU, kterou ohlásil Josep Borrell prohlášením: Problém Ukrajiny se musí vyřešit vojensky na bojišti. USA Během posledního měsíce federální vláda Spojených států a vlády jejich spojenců v NATO a EU tiše a jednostranně vystoupili z dvouleté války proti možná iluzornímu viru a obrátili svoji pozornost k podněcování a vyprovokování kinetické války s jaderně vyzbrojeným Ruskem. I tam se zdá, že Putin ukončil 22. února covidový děs a bjes a osvobodil Evropskou komisi a EMA od lží a výmluv týkajících se registrace vakcíny Sputnik V v EU. Zatímco mnoho lidí si rádo a poslušně sundalo masky a začalo používat ukrajinské vlajky na svých iPhonech, oknech, balkónech a sociálních médiích, ti, kteří používají alespoň občas principy kritického myšlení, se snaží rozlišit, zda jsme na pokraji světové války, nebo jsme pouze svědky bankrotu petrodolaru a smrti na něm závislého monstra Levitiana, v moderní hebrejštině označujícího velrybu. Podobně jako je tomu na některých místech v překladu Bible kralické. Nevylučují žádnou ze tří možností. To proto, že ani k začátku léta nebude s pravděpodobností hraničící možné s jistotou říci, jak se bude vyvíjet volební kampaň ve Spojených státech a k čemu povede. Představitelné je odstranění prezidenta Bidena vstup staronové osobnosti demokratů na scénu podle skriptu z let 1973 74 a představitelné zveřejnění informace o aktivitách amerických spravodajských služeb, které se snažili svrhnout Donalda Trumpa. Představitelný je také podzimní předvečer studené války s Čínou, potažmo s Ruskem, Protože na Velkou válku se USA zatím necítí silné a studenou, kterou lze přirovnat k víceúrovňové šachové partii, která se hraje současně na šachovnicích ekonomiky, technologií, politiky, bezpečnosti, ideologie, propagandy, abych jmenoval několik z mnoha, doufají vyhrát. Mnozí, především západní módní strategové a analytici, zapomínají, že tahy na jedné šachovnici vrhají strategický stín na ostatní a prohra na jedné šachovnici vede k celkové prohře. Protože neexistuje důvěra mezi občany, státy a vůdci a důvěru nelze koupit ani udržet vojenskou mocí, Západ již bitvu prohrál. Komu není rady, tomu není pomoci. Prohru indikuje připomenutí si přání prezidenta Kennedyho, vyslovené podění v zátoce Sviní a skutečnost, že CIA a její bratři a sestry ve Velké Británii používají lži k propagandě směrem k válce s Ruskem. Skutečnosti představují jeden z mnoha důvodů, proč si rychle osvojovat a cvičit kritické myšlení analyzovat průzkum Galupova ústavu z konce roku 2021 týkající se poklesu důvěry Američanů v mainstreamová média na druhou nejnižší úroveň v historii a příčiny masivního nárůstu nezávislých a alternativních médií a nárůst státní a korporátní cenzury a autocenzury. Připomínám, že pouze 7% američanů odpovědělo, že médiím důvěřuje hodně a že zmíněný nárůst nenávisti k nezávislým a alternativním médiím tvoří část zrození českého střížova ticha. Jeho ukotvení v české tradici a síla dovolují v české kotlině velmi omezené šíření spojenecké i americké pravdy. Tím nabízí důkaz o kvalitě vztahu společnosti s takzvanou vůcovskou elitou. Na mysli mám nedávný příspěvek v NBC News. V něm se konstatuje, že americká spravodajská komunita vědomně podává americkým mainstreamovým médiím informace, které nepovažuje za pravdivé. Jinými slovy, americký hluboký stát přiznává, že se aktivně podílí na lhaní americkému lidu v naději, že se mu podaří manipulovat veřejnost. Podle NBC News několik amerických představitelů přiznalo, že USA používali informace jako zbraň i tehdy, když důvěra ve správnost informací nebyla vysoká. Někdy používali zpravodajské informace s nízkou důvěrou pro odstrašující účinek i zde platí. Komu není rady, tomu není pomoci. A protože nám zbývá ještě trochu času, tak se podíváme do včerejšího protiproudu. Důkazy se zvolna derou na světlo. Také Německo na Ukrajině vyvíjelo biologické zbraně. Je v tunelech pod Azovstálem tajná laboratoř na to, proč dostal padáka šéf francouzských špionů? Co se ještě dozvíme, až náckové kapitulují? Pavel Kopecký přináší další informace o tajném vývoji biologických a chemických zbraní na Ukrajině, zjištění, že se na tom vedle USA podílel i Bundeswehr, a klade si otázku, co se ještě najde v Mariupolu pod Azovstálem, až to poslední fanatičtí náckové vzdají? Německo, podle potvrzených informací, úzce koordinovalo svou činnost v oblasti biologických zbraní s americkými spojenci, kteří na Ukrajině vytvořili síť nejméně 30 biolaboratoří, kde se mimo jiné prováděly nebezpečné vědecké výzkumné studie. Berlín proto nyní obvinuje Rusko z výroby biologických zbraní ve snaze odvrátit pozornost o vlastních aktivit na Ukrajině. Mluvčí ruského ministerstva zahraničních věcí Maria Zacharovová v rozhovoru pro RT komentovala aktuální informace o biologických výzkumných programech Spojených států a Německa na Ukrajině. Vyšlo najevo, že ruské jednotky během speciální vojenské operace na Ukrajině objevily nové dokumenty týkající se vojensko-biologických aktivit na Ukrajině. Mohla byste o tom říci víc? Během speciální vojenské operace na Ukrajině se ruským ozbrojeným silám dostali do rukou dokumenty, které obsahovaly informace o vojensko-biologickém programu Američanů na území Ukrajiny. Byly tam mimo jiné zkoumány obzvláště nebezpečné patogeny, potenciální prvky biologických zbraní. Kromě toho byly zkoumány možné trasy jejich epidemického šíření. Rozsah prací, které vyšly najevo, naznačuje, že významná a s největší pravděpodobností nejdůležitější část informací o zmíněném vojenském programu USA je před zraky světové veřejnosti stále skryta. Náměstkyně amerického ministerstva zahraničí Victoria Nulandová sice sama 9. března na slyšení v zahraničním výboru amerického senátu řekla, že Washington se snaží zabránit tomu, aby se výzkumné materiály z ukrajinských biolaboratoří dostaly do rukou ruské armády, ale tím vše skončilo. Proto jsme částečně zveřejnili údaje o amerických vojensko-biologických aktivitách, které jsme získali na ukrajinském území i závěry vyplývající z jejich odborné analýzy. Tyto materiály nadále analyzujeme. Co dělá Rusko proto, aby USA veřejnosti poskytli vysvětlení o spolupráci ve vojensko-biologické oblasti s Ukrajinou? Rusko na půdě OSN a jiných mezinárodních organizací Zveřejnil informace o dosud zjištěných skutečnostech a požádalo americké orgány o předložení podrobného vysvětlení. Washington se to však podle očekávání zdráhá splnit. A protože Bílý dům se domnívá, že nejlepší obranou je útok, spustili novou propagandistickou kampaň. Její ústřední tezí jsou falešná tvrzení, že naše upozornění světové společenství na aktivity amerických vojenských biologů na ukrajinském území nejsou prý ničím jiným než kouřovou clonou v informační válce, kterou chce Moskva maskovat údajné použití biologických a chemických zbraní v rámci své speciální vojenské operace. Tento pokus odvrátit pozornost veřejnosti od jimi kontrolovaných biologických laboratoří na Ukrajině a nahradit ji nějakou apokalyptickou senzací podpořilo, na první pohled překvapivě, i německé politické vedení. Mnozí němečtí představitelé, včetně kancléře Olafa Šolce, vystoupili s prohlášeními, v níž v podstatě opakovali příběh prezentovaný Američany v podobě varování namířených proti Rusku. Tento výpad Berlína je obzvláště cynický, zejména kvůli mimořádně důležité okolnosti. Ještě před speciální vojenskou operací se totiž Německo také podílelo nebo ještě stále podílí na vojensko-biologických aktivitách na Ukrajině po boku USA. Právě to patrně motivuje německou stranu k prohlášením o zločinných plánech naší země použít biologické a chemické zbraně na ukrajinském území a na územích Doněcké a Luhanské lidové republiky, které ještě nebyly osvobozeny. Existují podrobnější informace o těchto německých aktivitách na Ukrajině? Německá vláda již od roku 2013 realizuje program biologické bezpečnosti GBP. V jehož rámci provádí společné projekty s orgány a výzkumnými organizacemi z různých zemí. Od majdanského roku 2014 patří mezi ně i Ukrajina. Na německé straně jsou to Institut pro mikrobiologii Bundesféru, Institut Friedricha Loeflera, Institut Bernarda Nochta pro tropickou medicínu a Institut Roberta Kocha, který se specializuje na výzkum života ohrožujících biologických agensů. Podle německého spolkového ministerstva zahraničí v letech 2020 až 2022 realizuje již třetí fáze GBP pro práci s nebezpečnými biologickými materiály. Institut experimentální a klinické veterinární medicíny v Charkově je podle jeho vlastního vyjádření od roku 2016 největším ukrajinským partnerem mikrobiologického ústavu Bundeswehru. Jelikož oficiálním cílem je zlepšit situaci v oblasti biologické bezpečnosti na Ukrajině a zejména na východě země, vyvstává otázka, kterou hranici považují němečtí vojenčtí biologové za vnější hranici zóny svých profesionálních zájmů, tu rusko-ukrajinskou. Mikrobiologický ústav Bundeswehru ve svých materiálech argumentuje potenciální hrozbou bioterorismu na Ukrajině na pozadí probíhajících ozbrojených střetů na východě země. Je jasné, že k ochraně před možným biologickým útokem by měly být zkoumány především potenciální z biologických zbraní, kterými by se dalo takovému útoku čelit. Jinými slovy Němci přiznávají, že zde prováděly výzkumné aktivity v oblasti biologických a chemických zbraní. Vyzýváme německé představitele, aby okamžitě přestali šířit lživé spekulace o údajném úmyslu naší země použít zbraně zakázané mezinárodním právem v rámci speciální vojenské operace. Taková prohlášení totiž mohou ukrajinské neonacistické prapory ještě dále inspirovat ke strašným provokacím. Pokud k něčemu takovému skutečně sáhnou, pak morální odpovědnost za tragické následky ponese Berlín. Tajné zařízení NATO s laboratoří pro výrobu biologických zbraní PIT-404. Že nejde o nic teoretického, dokládají zprávy od zdrojů z vedení Doněcké lidové republiky, které se k nám z režimních médií pochopitelně nedostanou. Nemůžeme aktuálně ověřit z dalších zdrojů, ale určitě stojí za pozornost. Pod průmyslovou oblastí závodu Azovstal, kterou vlastní ukrajinský oligarcha Rinat Achmetov, údajný nemanželský syn bývalého ukrajinského prezidenta Kučmy, je vybudováno 24 kilometrů tunelů v hloubce až 30 metrů. Tunely jsou vybaveny systémem pancéřových bunkrů, v nich je umístěn tajný objekt NATO PIT 404 a tajná laboratoř NATO pro výrobu biologických zbraní. V objektu se nachází přibližně 240 cizinců, včetně důstojníků NATO a francouzské cizinecké legie, jakož i zaměstnanců biologické laboratoře. Jejich strážci, které financuje Achmetov, mají údajně až 3000 členů. Biolaboratoř pod závodem Azovstal v Mariupolu v tzv. zařízení PIT 404 vybudovala a provozuje společnost Metabiota, která má vazby na Huntera Bidena, Rinata Achmetova a Volodymyra Zelenského. V laboratořích se prováděly testy biologických zbraní. Tisíce obyvatel Mariupolu se staly pokusnými králíky – na těchto nelidských experimentech se účastnili zejména západní odborníci. Francouzští spravodajští důstojníci a důstojníci speciálních jednotek je nedokázali z Mariupolu dostat. To byl hlavní důvod, proč prezident Macron tolikrát volal do Kremlu a žádal o humanitární koridory. Nakonec byla zorganizována riskantní operace na jejich záchranu, která ovšem selhala. Někteří francouzští spravodajští důstojníci při záchranné operaci zahynuli. Šéf francouzské rozvědky Eric Vido byl poté 31. března odvolán pro selhání francouzské rozvědky. Důstojníci ze Spojených států, Kanady, Německa, Francie, Itálie, Turecka, Švédska, Polska a Řecka jsou nyní uvězněni v útrobách a amerického generálporučíka Rogera Klotiera, kterého nedávno zajali Lidové milice Doněcké Lidové republiky ze sestřeleného vrtulníku, vystopovali ruská vojenská rozvědka GRU a ruská zahraniční tajná služba SVR v Mariupolu prostřednictvím sledování jeho milenky v tureckém městě Izmir. Jde sice o oficiálně nepotvrzenou zprávu, ale mnohá slova z rozhovoru mluvčí Ruského ministerstva zahraničních věcí Máriou Zacharovou by to velmi dobře vysvětlovalo. Až poslední fanatičtí náckové v útrobách železáren složí zbraně, čekají nás nepochybně další podstatné informace. A právě to je nepochybně jeden z důvodů, proč o toto poslední útočiště pluků Azov je v tolika západních hlavních městech Takový zájem. A tím dnešní nadstavba monitoru končí. Od mikrofonu studia Kalich Svobodného rádia se pro tuto chvíli loučí a na setkání někdy příště dáli Bůh a Cenzor se těší Ivan Votava. Nashledanou.